Vzdálené dimenze, tak se jmenuje další z výstav, kterou do svého letošního kalendáře zařadila Tachovská městská galerie. Její slavnostní vernisáž se uskutečnila v sobotu 20. října. Dneska se prezentuje podstatně více autorů, než je ve zdejší galerii zvykem. Není to autorská výstava, je to výstava kolektivní. A jsou zde i taková známá jména, jako je Reon nebo pan Zdeněk Hajný. Vystavuje celkem 10 autorů, 9 z Čech a jeden host, což je Petr Gric z Rakouska. Expozici zaměřenou na fantazi umění dalo dohromady Volné sdružení umělců jižních Čech. Jeho vedoucí Josef Balek přinosil myšlenku v hlavě dlouhou dobu. Někteří z vystavujících jsou totiž jeho velkými vzory. Až přišly vlastně možnosti za jednu i prostory, takže vlastně výstava se realizovala. Kromě již zmíněných výtvarníků představuje svoje plastiky například také Tomáš Bosambo z Prahy. K vidění jsou i obrazy Zdeňka Kopáče či Václava Švejcara. Jedním z vystavujících je samozřejmě i přímo Josef Balek. Dříve jsem maloval pouze vlastně hladké malby, protože kromě tohohle fantasy stylu dělám ještě kopie holandských mistrů, oblíbený Rembrandt. Poslední léta jsem začal i špachtlí, takže tu i pár obrazů, dá se z těch počátků špachtle před nějakými 2 lety. Takže vlastně i ten fantasy styl, kde je to takový velký odregování po práci. Hned několik obrazů má v expozici také Petr Schrédl, který žil ještě donedávna v nedalekém Stříbře. Možnost se naskytla díky dlouhodobé spolupráci se sdružením. Na základě toho jsem se hodil do té koncepce té výstavy, takže jsem byl osloven a určitě jsem rád přijel. Na Petra Schrédla musíme prozradit i to, že právě díky němu se expozice dostala po jihu i na západ Čech. Lidé, kterým se líbí právě styl fantasy, by si ji rozhodně neměli nechat ujít. Podařilo se dát dohromady v podstatě světově proslulí umělce a někteří by spolu ani nevystavovali, takže ty obrazy, že tady visí pohromadě, tak si myslím, že to je unikátní. Vzdálené dimenze byly k vidění na celkem 5 místech. U nás jejich výstavní šňůra končí. Ale už jsou další ideály v hlavě na příští rok, kdy to pojmeme možná ještě monstrozněji, kdy chceme dát víc umělců, ale víc i z celého světa. Určitě někteří z těchto umělců taky budou součástí, ale budou i mnozí novější ještě v Čechách neokoukaní. Výstava v Tachovské galerii oficiálně potrvá až do pátku 30. listopadu. Ale vzhledem k tomu, že ještě je potom sobota a neděle a v neděli je rozsvícení vánočního stromu, tak bychom výstavu ponechali ještě v tu neděli.